viděla. Většina zákonů tady je slušných a pořádného, ale vy jste vyložené provokatérky. A které to jsou? Prosím vás, buďte potichu. To bude doprava. Já se omlouvám. Vážně od srdéčka. Kdo si vás najde, nebojte. Dívat se na mě, že jsem nic neudělala, milostiva. Musím si koupit kafe. Ještě pán? Jo. Říkala? Že si chce kupovat kapra. Pozdrav taky paní Ivici. Nehasíš se. Pozdrav paní Ivici. Ivica. Ty čum, Ivica. To je práv. Všechno jde tady na úkor. Normálně. Já se dusím. Tak, prosím vás. To nelze. A máme tady... Moje zdravím tě, Ejo. To je paní Víčka. To je paní Tady paní Ivice. Máme důvěřit, že se mnou dlouhý. Tady je paní... To tady jde na úkol těch slušných žáků! Kdo je to přidal? Já ne. Okamžitě ven! Rozťažky zprostě! Vy myslíte, že mě budete provokovat a já se s váma tady budu nadat, co? Vy rozťažky zprostě! To tady všechno jde na úkol těch slušných žáků! Vedá vaši prostotu a blbost dělat! Prosím vás, buďte potichu! Když tam ven! Jo, Já se tím bučnu na Amaj. Buďte klid, ale to okamžitě ven! Ne, nepojíváš na ní. Prosím vás, slečno, vy tady začnete, vemte si do ruky, doplníte, co tam patří. Kde je to? Která? Nevím, protože mám praktiku a mě neříkala by se, že mě žaluje. 42. Už tady mi prosím vás nahlas, nemůžete, já jsem jasně řekla na počátku na které straně, jo? Jestli to tam slečny nevědí, je to jejich problém. Dobře, zase. Prosím vás, dobře, budete pěkně pracovat a dostanete se dál. Kdo nechce dál pracovat a opravuje, tak ven. Slečno, prosím vás. Řvete. Zítra můj naušný aspoň. Víš to, Evice? To my tady zažíváme do stresu. Protože mi to trpí. Leda je kůže a level worker je ten, kdo... Tak rozlučte se s Evicí. Nebo otrašování. Rozlučte s Evicí. Tak.